Um... Kurňa. Takže... To dáme. Kurňa, to už startuje. To jsme vpikli. Uděláme... Tak uděláme introverze. Takže dámy a pánové, já vás vítám u videa z MCR. Rybáze tady s mojím Mírem. Ahoj, ahoj. Bohužel hra začala, ale nestíháme udělat intro, takže to prostě to intro uděláme tady. Kamo, teď jsem udělal největší chybu, kterou se mohu dělat. Co jsi to udělal, pane boj? Já nevím, ty jsi škreten! Jo, kamo, jo, on mě shodil nody. Super. Ne, on že ne. Půj command block, ten nemůžu. Ty pak tě skočil. No nic. No nic oficiálně, ty to vyhraje. Pozor, pozor! Jo! Ne! Kamo, ty tak to dávají záda prostě. GG, ty kámo. No ní. Takže hrajeme Towers na Jakobův serveru. Všichni určitě znáte. Všichni určitě tady už jednou hráli. Tady ti, co nemají Minecraft, tak nevím. Aspoň viděli video. Já ti... Ty si nespadnul, ne? V tom tak. Jako vážně let? Počkej, tebe je voda, ne? Knížka. No jasně. Tady na jistotku, na jistotku. Na jistotku. Když to je tak strašně stupidní taktika. Hajda. Ne, já to nemůžu použít na tu truhlu. No ní. Oh my god. Ne, to je dřevo, to jsem nechtěl. Ne! To dřevo spadlo dolů. No nic. Se znič, ty. No, pojď tu. Kamo, jeho zabije ta Jo! podpůrka ještě. To jsem nedal, to jsem pokazčoval. Kurňa! Co se stalo? Já nevím, Hej! je to hýblo. Vystaneš. Já jsem boukal myší a... Já tě. No, ten hrad další. Míre, já tě chytím, já tě chytím. Tě chytím. Tě chytím. Oh ne, mapa 6-7. Na. Viděli. Kámo, proč to udělali? Proč? To dělali jakary. To dělali jakary prý. Úplně sám tady tu mapu. I believe I can fly. Se nedivím. Ten týpek vedle mě úplně jak to je. Kde seš? Ty jsi naproti mě. Já mám Jo. water bucket. Teď jsem subjektiš. Jak tam to? On má dostal elitru. To je svině. Oh my god, bro. Pozor, on má i raketku. Ona. On, jak se netrefil. No nic. Jo, vlastně tady v té bedně je raketka Elytra. No tak to je minus. To, že ho teďka když ho teďka jako na něj skočí s water bucketem na water bucket a hodím ho do dvojí. Můžeš to zkusit, ale... Já jsem profesionální hráč Minecraftu, takže to určitě dám. Akorát, že vůbec. Jo, já taky určitě. No. Mám fishing rod! Ty dělej. Mám pocit, že tady nefungují fishing rody. Fungují, ale musí být blízko, no. To nastavuje, jaký krep. Jakary. No nic. Oho, Kasko, mám blízrodko, ty co mám? Ohel. Co jenom my? No, Kačko, čau. Ne! Oh shit. Jsem si zhodil toho týpka dolů.
Ne, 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 ne. Chceš koumat bok, a tady máš. Nechci komu. Super. Ani náhodou, ani náhodou, kamu, to jak kam až došáneš, jakoby s tím prutem. Ty hajzle, ty hajzle. Víš domů. Víš co? Víš co? Víš co, Kusko? Ne. Hodí si vajíčko. Láva letí. Co to bylo? Jo, já jsem přežil! Jo, já jsem pod tím blokem! Ona, prasátko moje. Ještě, že nám to zlaté já. A když měl? Ne. Můj míra, smiluj se. Ty máš axolotla. Mám tolik bloků. Jako taky, já nevím, co s nimi dělat. Já potřeba vodu. Já jsem tam. O ne. Bože, ne, to mlak! Oh shit. A tu ne. Oh yes. Jsi dole? Ne! Yes! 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 Ne! Yes! Stala se menší věc, nebo chyba celkově v nahrávání. Já jsem omylem vypnul nahrávání, protože jsme ho strašně dlouho hráli Igworsy a já jsem ho potom vypl a zapomněl jsem ho zapnout znova, takže tady jsem to potom zapnul v té hře, ale ta hra není celá, začal jsem to v začátku, prakticky skoro v začátku, ne, tak jste věděli, jo. Což má Ečka, ne? Jo. Nejdeš se mnou na to? Nejdeš se mnou na... Na Kusko. Jo, hnedka, počkej, já si nakoupím jídlo Já už teď mám. a bloky. A tady, hele, pojďme ho. Ne! Co myslíš, že jdeš? Pozor, tě nesu ti borec. Já dám bloky. Moc hoď! To se posral! Kámo! To říkám, pozor, ať ti nezhodí, a on tam skočil, kámo! Jste magoři. Kdybys to viděl. Že pozor, ať tam nezhodí, než ho tam spadnu! No nie. Hlavně nespadni na vojnu! Já možná jdu na ty modrý kámeny, jsou úplně trosky. Já jsem dal kombo. Au, to bylo. Nevím si. Bachák tě nezhodí, kam. Já nevidím se svůj ksicht. Jak? Pomoc! Kámo, já mám bloky! Já taky ne, to byl můj poslední kámo. Nemám bloky. Hodíme tě, vole. No, co udělat? Udělej to zítra. Dvoj. Já se těším. Ale můžu zkusit něco sehnat, ale musíte odsud vypadnout. Tak když mi tvůj teammate dropne věci, tak ho nechám. No ano, ale já s něma nedokážu mluvit.
Já Oni dávají dáš vačku. smlouv, dáš smlouv v tom případě. Tak to máš smlouvu. Dám jedno, mám jedno. Koupíš krumpáč? Krása. No, Ten druhej. nevím, on zdrhá. Co někdo schvápal. Tak jo, tak máš to poslouchat na slovo? Ne, on nás zradí, kámo, on nás zradí. Tak jo, tak skoč do vejdu, vyberem. Ale já nemám vačku, já už nebudu váš poskat. Skoč do vejdu. Říkal si, bych poslouchat. Chudák, kámo. Ek můj míre! Jste zabiješ lutí, no. Tak jeden skočil sám do vejdu dobrovolně. Kamo, hej, běžte se zase pryč, vole, vy to ještě vyžíráte, vy jste tak vyškávači, povrvále, ty vole. A já budu Cože, mrtvej. No, vole. Jo, on je mega, že kamo, oni vyzepali 3 týmy, vole, ty týpci. Jsme 2. Jsme 2. Já vás nechám do vejdu. Já vás nechám tak dneska. No nic. Tak jo, tak jo. Tak nás nechal celý den, jo? Jak se máš dneska, Minecrafták? Tady takový. To ti nevíde, kamaráde. Říkal jsi, že nás necháš náhodou. Hoď mejcu a my tě necháme. Hoď mejcu a my tě necháme. To na jeden Hidoshi, nehodím vám to asi. Šach prdel, Gody! Ty máš 400 goldů. Já budu spamovat celou noc. Jde sem. Já si prdel. No jsou všichni. Já nemám nic. Aj, můj míra, udělej si platformu, ať tě nezhodí. Bacha, stříl už střílí. Kamo, Můj míre. Já to ještě řekl. Pěkný to. Pozor, máme jistý. Jaška! Pozor, další. Kamo. Na mostě, jde. Evolka nebo cokoliv onem. Kamo, Tyhle krak, si- je to dobrý. Nejhorší byl ten Minecraft, tak kamo, myslím. GG. Pozor, má luk. Kosko. Je tam schovaný. Tak teď jsem se, Normálně. jak se spletl, jsem si myslel, že jdeš do vejdu, kamo. Kamo, to nemáme zkušit, kamo, jen ještě mají zku, reálně. Jo, kamo, už mám šipama. Yes, kamo, yes. Dej mi. A meče, on už by měl být balon. Yes! Aha, Kamo, yes! Takže, děkuji všem, co se dívali na video. A děkuji pomoc Mikimu za víru, takže... Židi! Kasmrdí. Židi, čau! Čau!